ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Lůďa zachráncem. Ahoj, zatím. Ahoj, mějte se. Všichni mají dnes na pilno, Micko. A mě čeká spousta práce v kanceláři. Já vím, chceš svoji snídani, tak poběž. Tady to vypadá. To teda vypadá, Rolíku, ale žádné strachy, my to napravíme. Můžeš začít válcovat silnici. Dobře, Bořku. A od tebe, Julčo, budeme potřebovat spoustu betonu. Jupi! Pěkně jsi to promíchala. A teď můžeme položit dlaždice. Oh. Dokážem to uklidit? Jasně dokážem! Snad. Teď mě tak napadá, že jsem si něco zapomněl na dvorku. Vážně, Ludvíku? Jen aby! To je v pořádku, Lůďo. Jen se vrať, sejdeme se na druhé straně. Tak jo, naschle za chvíli. Ahoj! Páni! Díky tomu, že se Lůďa vrací zpátky na dvorek, se pěkně opozdíme. Ve skutečnosti nejede zpátky, Maxi. Chce to jen oběd, aby nemusel přejíždět přes most. Ale, a proč pak to? Ty nevíš, že se bojí výšek? Aha, jasně. Stejně jako já se bojím tmy. Přesně. Dáme se do práce. A co tyhle polena, Béďo? Ty necháme Lůďovi. Bude tu každou chvíli. To je Lůďa. Užiju si trochu legrace. Jsem tady, Béďo. Bezva, nechali jsme ti tyhle polena. Naskládáš je vedle cesty? Snad. A zábava může začít. Pozor, Lůďo, je tady myš. Myš? Myš? Kde? A co mám dělat teď, Béďo? Můžeš se vrátit zpátky na dvorek a řekni Týně o další práci. Tak ano, zatím naschle. Ahoj, Lůďo! Myslím, že pojedu okolo, druhou stranou. Je to kratší. Lůďa se bojí výšek, ustrašený je. Hej, Hugo, nech Lůďu na pokoji. Ano,
nech mě na pokoji. Všichni mě nechte na pokoji. Všem jsem jen pro smích. Ahoj, Luďo. Ty jsi tu brzo? Jsi v pořádku? Ne, no snad. Jen chci být chvíli sám. Co pak se děje, Luďo? Nepovíš mi o tom? Jsem všem jen pro smích. Bojím se myší, výšek a strašáka Huga. Ale Huga se nemusíš vůbec bát. Ten nikomu neublíží. Mám tady pro Béďu a pro Maxe malý dáreček. Raz, dva, tři, bábovičky a šup. Co se to děje? Heleme se, to je Hugo. Mě nechytíte, nechytíte mě. Co to je, co to je? Pomoc. Pomoc, pomoc. Zachránit ho může jen Luďa. Ale Luďa se bojí výšek. Já vím, ale on jediný dosáhne tak daleko. Jedu pro něj. Pomoc. Pomoc. Drž se, Hugo. Drž se. Pomoc. No, prostě si stoupnul tamhle do rohu. Pro pána. Dobrá, až se vrátím, tak s ním promluvím. Tak jo. Radši půjdu. Vypadá to, že Béďa se taky vrací. Ahoj, Béďo. Co pak tady děláš? Stala se nehoda. Ach ne, co se stalo? To Hugo spadl z mostu. Stalo se mu něco? Ne, zachytil se na větvi. Teď potřebujeme, aby nám ho Luďa sundal dolů. Dobře. Tedy, tak to hned Luďovi povíme. Luďo, potřebujeme, abys nám pomohl zachránit Huga. Musíš se vrátit na most. Ale ten most je moc vysoký. Mám z toho strach. A z Huga taky. Ale Luďo, jestli nám nepomůžeš, Hugo spadne. Nechceš přece, aby spadnul. Ne, to nechci. Budete tam s Maxem se mnou? Jasně, že budeme. Tak tedy... Dobře, já to zkusím. Jsi chlapík, Ludvíku. Tak vyrazíme. Zavolám Božkovi, co se stalo. Něco naléhavého na mostě? Dobře, Týno, hned tam jedu. Pomoc, pomoc. Je, pomozte mi, prosím. Drž se, Hugo. Jej, pomoc. Tak do toho, Luďo. Ještě trochu dopředu. Já to nedokážu, já se bojím. Au, pomoc, pomoc. Jouaj. Jsem za tebou, Luďo. Dej trochu níž rameno. Tak teda jo, Božku, ale nemůžu se dívat dolů. Musíš mi říkat, co mám dělat. To bude hračka, Luďo. Trochu dál. Aj, trochu pomoc. Doleva. Teď spust trochu hák. Já držím se. Výborně, Hugo. Luďo, teď dolů. Dokázal jsem to? Jasně, že dokázal. Už můžeš otevřít oči. Sláva! Luďo, je paša. Luďo, dobrá práce. Týno? Hugo je v bezpečí. Luďa ho zachránil. To mi spadl kámen ze srdce. Tak, Hugo, jsi zase doma živý a zdravý. A chvíli nechci slyšet, že zase vyvádíš nějakou neplechu. Ne, Božku, dobře, Božku. Děkuju, Božku. Je. Mně neděkuj. Poděkuj Luďovi. Kdyby jeho nebylo, už bys tu vůbec nemusel být. Já vím. Děkuju, Luďo, a promiň, že jsem se ti posmíval. Zase kamarádi? No, snad jo.
Sláva Lúďovi! Lúďo, jsi hrdina! Hurá! Jsem tak šťastný. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.